Otce a dám vám jiného pomocníka. Vyslání sestra navždy Ducha pravdy. Jak ještě jinak můžeme nazývat Ducha Svatého? Utěšitel. Tak ještě. Láska, lásky. Ještě. Moudrosti, ano. Dali Ducha Svatého všechny, že jo? Pravda. Pravdy. Milosrdný. No prostě všechno, že jo? Jo, ale proč o tom takhle jako mluvím? Aby jsme si vykreslili, kým vlastně Duch Svatý je. To Duch lásky se všemi těmi jeho barvami, jako milosrdenství, laskavost, schovývavost, a také pravda, moc, autorita, čistota. To je dobrý pomocník. To je dobrý přítel. A Pán Ježíš nám říká, jak budu prosit Otce, on vám ho dá. A říká zajímavou věc. Říká, svět ho nemůže přijmout, protože ho nevidí a nezná. Vy ho znáte. Známe Ducha Svatého. Je to zvláštní pro oči světa nepochopitelné tajemství, jak to ty křesťané dělají, jenom to berou, tu radost, tu sílu, nebo tu nezlomnost, nebo tu svět ho nemůže znát. Nevidí ho, nechápe to, nerozumí tomu, bláznovství v očích světa, moudrost v očích Boží a v očích. A Ježíš tady dokonce říká, vy ho znáte, protože přebývá u vás a bude ve vás. To je trošku vyšší kvalita, že bude ve vás. My taky už jsme zažili určitě různé intenzitě a podobně Ducha Svatého, jeho útěchu, jeho sílu, jeho doteky, jeho... A to všechno jenom předznamenání toho, co bude. Pak tam na konci je, přijdeme, učiníme se do něho přibytek. Pak v onen den poznáte, že já jsem v Otci a vy ve mně a já ve vás. A samozřejmě celá nejsvětější trojice. Učiníme si, tedy nejsvětější trojice, o jeho příbytek. Nějak tajemně pro nás ne vždy vnímatelně se to už děje. A to je teprve začátek. Onen den to poznáte. Onen den se vám to otevře. Co to je ten onen den? Co to je? Onen den, to se často říká, co ne? To je ten onen den. Kdo by si mohl myslet, že to je třeba na konci světa, až ten onen den mé smrti. Do jisté míry také. Různá proroctví, mimo jiné v Medjugorje, se domnívá, že zrovna z těch tajemství se toho také možná bude říkat. Je ten onen den vylití Ducha Svatého, ty nové letnice. To třeba v Karavandu Panna Maria říká, že to osvícení svědomí světa. Jenom uvidíme tak, jak vidí Bůh. Což ne, pro každého bude příjemné, třeba pro nikoho to moc příjemné nebude, protože uvidíme pravdu o sobě. Podle míry našeho nahloubování na Pána, naší touhy po něm, naší oddanosti, to bude jako lepší a vlastně vysvobozující z něčeho. Naopak nám to pomůže přilnout. Naopak pro některé tento onen den bude zdrcující, protože jim to sebere i to, co si myslí, že mají. Pán Ježíš jakoby si pohrává s těmi slovy a říká, dávám ducha, svět ho nemůže přijmout a tak dále. Pak říká, ale já k vám přijdu a svět mě už neuvidí. Mě, říká Ježíš. Ježíš nebo Duch Svatý. On se to tam toho logovém, že jsem říkal, perichoré, přecházení, přelévání. Můžete, oni to mají mezi sebou tak propojené. Otec je na Duch Svatý. Zase k vám přijdu. Ještě krátký čas a svět mě už neuvidí. Ale vy mě uvidíte. Onen den poznáte, že já jsem ve svém Otci, vy ve mně jako já ve vás.
Tak bych nám všem chtěl přát, aby jsme byli otevření těmto tajemstvím. Aby to nebyly jenom jakési katechismové poučky, aby to byla touha našeho srdce. Aby to bylo vlastnictví našeho srdce. Aby jsme byli v přátelství s Ježíšem. Aby Duch Svatý Těšitel byl někdo, ke komu chodím se potěšit. To bych vám přál, když je neděle, tak i v Medjugorje je neděle, tady sice moc pracovat asi kromě pánů farářů nebudete, ale spočíte, neprokecejte, neprohospodujte to, nebo já nevím. Samozřejmě, proč ne, zajděte si na oběd cokoliv, ale je to neděle, den Páně, kde už jinde než v Medjugorje bychom ten den měli tak posvátně prožít. Jakési nastevřenosti Duchu Svatého. To vám přeju, aby ten dnešní den byl opravdu takový niterný, otevřený, naslouchavý, propojivý. Tohle všechno, co tady vlastně říká Pán Ježíš, byl se na nás podíval a řekl, děti moje, mám z vás radost.